globální změny z Akademie věd České republiky, který dnes si pro vás připravil takové, myslím si, hodně zajímavé téma, jak vlastně pracovat s daty v prostoru, v globálním prostoru, jak prostřednictvím práce s daty třeba ovlivňovat více nebo méně globální změny, které se týkají celé společnosti nebo nějakého užšího společenství. Zkrátka bude to propojení určitě do našeho oboru, takže myslím, že si z toho můžete zase odnést nějakou inspiraci třeba pro své budoucí diplomové práce nebo třeba pro nějaké směřování osobní, profesní. Nebudu to dále protahovat, ráda předávám slovo a užijte si dnešní přednášku a věřím, že bude diskuse. Ahoj, slyšíte mě, tohle jste v pohodě? Tak děkuji za první reakci. Jsem rád, že ta komunikace bude v pohodě. Jinak, jak už bylo řečeno, já se jmenuji Tomáš Purket a pracuji výzkumu globální změny pod Akademií věd. A dělám tam jako letecký operátor, programátor a technik, což vlastně zahrnuje to, že občas sedím v letadle a snímkujeme, občas, nebo většinu času sedím na židli a programuju a dělám automatizaci zpracování těch pořízených dat. A to, že jsem technik, tak to znamená, že občas jdeme někam na výjezd, něco změřit do terénu, něco přimontovat na věž, něco s něčím pomoct. Takže, a ještě bych k tomu řekl, no k tomu ne, pokud máte jakýkoliv dotazy, tak se klidně zeptejte během přednášky nebo na konci přednášky a případně pokud nechcete mluvit, tak nachystal jsem slidou, nevím, kdo to zná, kdo to nezná, ale normálně, když si najedete tady na tenhle odkaz, tak se tam můžete libovolně ptát, na co chcete a to číslo je 13565. Takže asi tak. A jo, to nefunguje. Už mi to funguje. První věc je nějaký využití prostoru v datech. A já měl na vás takovou otázku, pracovali jste někdy s datama, které měly prostorovou složku? Tak aspoň někdo, řekněte jo, ne, jo, ne. Jo, aspoň někdo. A reálně jste s tím dělali úplně všichni. Reálně třeba pokud jste se dívali na nějaké volební výsledky, tak jo, tohle jsou data, které mají prostorovou složku. Víte, kde se pořídili, kde se jak hlasovalo a podobně. To stejný, určitě jste každý měli otevřený mapy.cz, Google Maps a podobně. To je prostě... Prostě bych řekl, že většina dat má nějakým svém prostorovou složku. Minimálně víte, kde byly pořízený, víte, kdy byly změřený, kde prostě jste se na ně dotazovali. Když jste dělali nějaký výzkum pomocí dotazníků, tak víte, kde jste měli rozmístěný ty lidi po městě, případně po městech a víte, odkud prostě ty data jsou. A s tím se dá strašně dobře pracovat. Ale k tomu se dostanu až o chvilku později. A asi úplně nepředpokládám, že někdo ví, co to je GIS, nebo co to je GISařina a podobně. Já mám takové podezření, že tady pán vepředu je gisák, nebo má s tím něco společného. Jo, dobrá. Jo, takže co to je GIS? To je takový poměrně složitý říct a popravdě jsem si to sám googlil asi 4 hodiny zpátky, když jsem to 5 let studoval. Ale jsou to geoinformační systémy. A já jsem vlastně studoval 5 let geoinformatiku v Olomouci. A tady mám, co vlastně s tou gisařinou člověk může dělat. Úplně první věc, která už existuje od pradávna, tak je tvorba map. Vždycky pračlověci, pralidi, co žili v jeskyních, tak už tam se dělali nějaký jednoduchý plánky, dělali si nákres prostě táboru, nebo prostě udělali si nákres a tady okolo toho stromu musím zatočit doprava, protože tam žije 10 mamutů, tak
a v dnešní době už je to právě vytáhnutý až do toho typu mapy.cz, kdy každý si může vytáhnout telefon a podívat se, kde je a kam dojde. Jo. To je naprosto skvělý. Jo. Pak vlastně navigace. Navigace není jenom GPS. GPS je něco, co vyvinula americká armáda, ale vlastně to jsou to je jedna z typů navigací. Máte GPS, máte Baidu, máte spoustu toho dalšího, teď já popravdě úplně nevím, jo, ale třeba můžete už jenom taková navigace v telefonu, Waze. Předpokládám, že většina z vás, co řídí, tak využívá Waze. Waze je pro mě něco, co mě děsně baví, protože oni to používají netradičně, oni to mají udělaný tak, že to není jak třeba mapy.cz, kdy vám řeknou, hele, nejkratší trasou se dostane z bodu A do bodu B, tady má. Oni sbírají i data u těch uživatelů a využívají k tomu, aby vás navigovali. Aby vás navigovali, hele, tady je to zavřený, nebo tady je kolona, tak oni vás navigují jinou cestou, protože to je rázem rychlejší. Tudíž oni vidí, že 10 uživatelů stojí někde uprostřed dálnice. Tak ten algoritmus si řekne, hele, tam asi nějaký problém, tak teďka pro jistotu všechny potáhnu tady objízdnou trasou. A pak, až se ti uživatelé rozjedou, tak víte, kdy je přestane posílat tu objízdnou trasou. On si vybere pár uživatelů a to jsou takový pokusní králíci. On je tam pošle a buď to projedou v pohodě a ví, že tam může posílat všechny ostatní, anebo se tam zastaví a ví, že pořád všechny má lifrovat tu objízdnou trasou. Jo, úplně jednoduchý systém na prostě pokusných králicích, ať už žilatelé to neví, oni si myslí, ha, tak je to v pohodě, tak tam nejedou a pak když tak jako v nejhorším si řeknou blbá navigace, už to v životě nebudu poslouchat, je to hrozný, pojedu podle mapy. A pak třeba můžete modelovat. Můžete dělat prostorové modelování, což je třeba, že si vytvoříte nějaký relief povrchu. Že máte nějakou horu a tu si vymodelujete. A můžete rázem na ní dělat různé analýzy a podobně. A to není jenom o tom, nebo si můžete modelovat nějakou přehradu, můžete si nad tím dělat vizualizace. Můžete řešit dohlednost, že vylezu na kopec a teďka kam všude uvidím z toho kopce. To díky tomu, že máme digitální modely reliefu, tak tohle všechno s tím můžete dělat. Což je naprosto skvělý a pokud to děláte z jednoho kopce, tak to v podstatě můžete udělat i real time, jako to uděláte hnedka. To je naprosto skvělý. A konkrétně tím druhým modelováním, tak tím myslím, že nemusíte modelovat jenom prostor, ale můžete modelovat nějaký situace. Můžete modelovat nějaký krizový situace, můžete modelovat třeba, nevím, někde se protrhne přehrada. Tudíž vy můžete modelovat, teďka se mi protrhne přehrada a za jak dlouho ta voda, kolik té vody, jaká tam bude výška vody, kolik tam bude materiálu, přijde do toho města, který je 10 km daleko. A je to vlastně konec toho údolí. Jo, a následně můžete modelovat, jaký škody tam napáchá ta voda a můžete tam dělat, sorry, omlouvám se, jsem trošku zasekaný, ale můžete modelovat tady tohle, jaký škody tam napáchá ta voda a díky tomu můžete předpokládat, jak rychle ty lidi musíte evakuovat z dalších vesnic nebo kolik lidí mělo šanci na přežití. A třeba tohle hodně využívají pojišťovny. Je celosvětová firma, která se zabývá tady těmhle analýzama v různých rizikových oblastech a oni to dělají pro pojišťováky. Pojišťovna si kupuje tady tyhle data, aby věděla, jak moc je to rizikový území, jaká je pravděpodobnost, že tamhle se protrhne přehrada nebo že tamhle budou povodně a podobně. To jsou poměrně složitý analýzy, které vychází z toho, jaký bylo počasí posledních 50 let, jaký je teďka počasí, jaký má být rok, jaká je tam poloha, co tam ohrožuje a všechny tady tyhle věci. Pak
co tu mám dál? Jo, mám tu prostorové analýzy, což jsem vlastně teďka řekl, že se tady dělat tady tyhle prostorové analýzy. A to není jenom tady tohle. To je třeba i, mám 10 bodů po městě, typu, jak funguje dáme jídlo. On nabere ve 3 restauracích, nabere jídlo, který má rozvést 10 lidem po městě. A on nemá čas prostě klíčkovat po tom městě. On potřebuje tou nejoptimálnější, nejrychlejší trasou a rozvést to těm lidem co nejdřív. Což taky, tohle jsou právě ty prostorové analýzy. Nebo ve spojení s hasičema, nebo celkově s integrovaným záchranným systémem, tak tam je tu poměrně klíčová složka, kdy nejde o jídlo, ale jde o lidský životy. Kdy se řeší, jak ta sanitka se nejrychleji dostane tady z té výjezdní stanice k tomu pacientovi, jak nejrychleji se dostane zpátky. Nebo hasiči, když jsou povodně, nebo celkově, když jsou povodně, tak se tyhle problémy jsou u nás ty největší, u nás nejsou tornáda a podobně, u nás jsou takový největší zlo, jsou povodně, kdy rázem se zvedne hladina a rázem půlka cesty neprůjezdných, půlka mostů může být spadlých, neprůjezdných a proto tam sedí ten gysák na tom středisku a jasně on to neřeší real time, jsou nachystaný nějaký modelový případy, ale tady ty krizovky, když tam nečekaně spadne most nebo se tam cokoliv stane a nedá tam je, tak on to musí vyřešit. On ty veškeré jednotky, které tam jedou, tak je musí přesměrovat a posílat je jinam. Což, jako nevím jak pro vás, pro mě je něco naprosto úžasného, že tady tohle prostě najednou se zvedne hladina, je v ohrožení 50 tisíc lidí a on to řeší real time a řeší, jak poslat ty záchranné složky. A tady tohle. A třeba zrovna tady na tohle, tak se v České republice jednou za pár let dělá školení, kdy se vemou ty složky integrovaného záchranného systému, vymezí se oblast třeba 20 kilometrů a tam probíhá to cvičení. Oni prostě tam si něco nasimuluje. Může to být od povodně, bouchnou Dukovany, nebo přijde vichřice, nebo přijde úplně cokoliv. A oni mají nachystaný nějaký scénář a podle toho jedou. A podle toho tam tom jsou zapojeny i ty města. Ono se o téhle akci moc neví, ale tam jsou zapojeny i ty města, kdy vyloženě evakuujou ty studenty ze školy, ty místní obyvatele a evakuuje a odváží někam jinam. A právě proto je nachystaný ten scénář, kdy oni začnou evakuovat ty lidi, a najednou prostě tamhle spadne most. Tak najednou ti hasiči, už oni sami musí vidět, co mají dělat. Že když nemůžou tam mát, tak musí jít někudyma jinudyma. A k tomuhle právě musí ti hasiči sami vidět a zároveň pro ně musí tam být ten operátor, který bude navigovat a bude jim pomáhat v těch rozhodnutích. Protože on to má před sebou, oni jsou na tom místě, oni to mají taky před sebou. V dnešní době hasiči mají tablet, kde prostě vidí, co se kde děje a podobně. A no taky tohle se hodně používá momentálně u požáru, kdy požáry jsou Řecko, Švédsko, Kalifornie a podobně. To je taky v podstatě poměrně rozšířená věc. Tak tohle se tam všechno právě využívá, kdy jsou od sebe 30 km a musí pořád spolupracovat. Jak to budou směřovat ten oheň, kam ho budou hnát, jo, případně jak se daří hasit a podobně. A pak tu mám propojení se společenskými vědami, což by pro vás mohlo být asi nějak jsem takový jako nejzajímavější, ale k tomu asi moc nemám. ale minimálně to propojení právě ohledně nějakých voleb, volební mapa a podobně, nebo když budete řešit nějakou analýzu, proč lidi tady v tomhle okrese jsou nejvíc nezaměstnaný, tak rázem se můžete podívat, že hele, tam je spousta kopců, jsou to bývalý sudety, ty lidi jsou tam prostě, nejsou tam žádné firmy a podobně. A rázem jako to, že uděláte celorepublikový výzkum po školách nebo po knihovnách, tak rázem jako vy zjistíte, že tady je nějaká oblast, kde knihovny vůbec nefungují, kde prostě se nic neděje a rázem můžete
rázem jako si řeknete, tak jako je to běžná knihovna jako v Praze, v Brně, no tady někde prostě na vesnici vedle vás, ale rázem jako zjistíte, že teď jste knihovna, kde před x rokama žilo spoustu lidí, momentálně už se to postupně vysinuje a nikdo tam třeba moc nechodí, není tam nic lákavýho a podobně. Jo, nebo ty lidi nemají peníze, nebo právě naopak mají peníze. A tohle se dá všechno promítnout právě v tom, co děláte, nebo případně v rámci nějakého humanitárního mapování. To mám tam právě ukázku, ten story map, v čem právě v těch humanitárních oblastech, to může být hodně užitečný. Já asi zkusím ukázku, jestli to bude fungovat. Jo. To je, přelížit to asi dokážete, život v Kvempech, což je o uprchlickém táboře, někde u Bangladeši, myslím. A tomuhle se říká story map. To je jedna z využití, co můžete dělat právě s těma datama, který máte. Protože je ohromně důležitý být schopný pozbírat data, zpracovat je, udělat analýzu. Ale pokud ty data nejste schopní dát ven v nějaký rozumný podobě, kde to bude ty lidi zajímat, bude to pro ně užitečný, tak vlastně ta veškerá práce, kterou jste předtím udělali, je k ničemu, protože mít tabulku, kde bude 500 000 záznamů, tak to nikomu asi moc neřekne. Pro toho člověka je nejlepší, nejrychlejší, když má nějakou rozumnou vizualizaci. A tohle třeba jedna z nich. Ale to stejný platí, pokud budete dělat nějaký grafy. Tak to předpokládám, že už vám během studia někdo řekl takový ty základní poučky, jako 3D grafy opravdu ne, že to pro ty data je to největší peklo, který můžete udělat. Že z nich uděláte 3D grafy, protože to strašně moc kresluje a podobně. No, ta vizualizace veškerých dat je taky neopomíná to, že prostě mám tady složitou analýzu, mám tady všechno, ale to vizualizuji na to kašlu. To je právě, pokud to chcete někomu předat, tak to je to nejdůležitější. Jo, a třeba tady tohle, ta story map, tak tady můžete vidět, kde se nachází. A tady vždycky máte nějakou mapu a vedle toho máte nějaký základní informace. Typu, že tady žilo 13 000 lidí, vlastně 14 000, pak a okolo v druhém kempu žilo 100 000 lidí a pak pokračujete dál a tohle je o 3 měsíce později. Jo, a je to 600 000, je tady rázem 600 000 lidí a to je, rázem to máte na obrázku a ty lidi si to dokážou představit. Není to jenom prostě číslo, tady 115 000 lidí a o 3 měsíce později 600 000 lidí. Tady máte vloženě na obrázku, jak ten tady prostě dva relativně malý kempy se rozrostly v něco takového. A je právě úplně super, jak tady vlastně to dál vizualizujou, že tady popisou ty detaily k tomu. Že třeba obrovský problém tady v těch kempech je hygiena. Nedostatečný hygienický zařízení, nedostatek záchodu, nedostatek pitné vody a podobně a přístupu k ním. Což pro ten GIST je, proto je vlastně ten GIST. Jo, protože rázem jste schopni zmapovat budovy, jste schopni zmapovat zdroje a podobně a rázem na tím můžete dělat dostupnost. Třeba tady dál, vydržte, tady třeba máte, kde jsou umístěné latiríny. Jo, a tady v rohu, tady máte, že podle příručky United Nations, OSN, tak je jedna latrína pro 20 lidí. V tom kempu byla pro 115 lidí. Jo, což je třeba docela šílený, že? Na jeden záchod. A tady právě lidi, kteří to měli dál než 50 metrů na tu latrínu, což je docela, za mě je to docela v pohodě. 50 metrů na latrínu můžete doběhnout, to se asi zkousne. Tady, kteří to měli až moc blízko na ten záchod. A tady open
O tom se nebudeme bavit radši. A tady máte mapu vodních pump, vodních zdrojů. Mhm. Jo, stačilo 5 vteřin. Teď další obrázek je přesně tady to porovnání. To je přesně ono. A to je právě ten další obrovský problém, že se mají dostatek vody, mají dostatek latrín, ale je to blízko u sebe, tudíž když to vypouštíte do té země, tak to kontaminuje tu čistou vodu, kterou taháte z té země, a rázem se šíří nemoci a je to poměrně problém tady v těchto táborech. Tady třeba vidíte přímo vzdálenost vodního zdroje od latríny. To vzdálenost není úplně největší. A tady máte další, tady už máte právě, jak to kontaminuje vodu a podobně. A tady další problém, 2 latríny, zdroj vody. Ubytování, že ty podmínky tam musí být fakt hrozný. A popravdě dál už jsem to neprojížděl, protože tam nebylo nic moc zajímavého. A? Jo, tohle je celkem zajímavý. Že podle příruček OSN je prostor pro jednoho člověka takovej a aktuálně tam mají takovýhle prostor, což není úplně moc. No, ale pokračujeme dál. Jo, tady máte ještě porovnání New York, Londýn, Hong Kong. No, to nevím, to už jsem právě neprojížděl, takže to přeskočím. Další věc, kterou mám, což je třeba New York v roce 2015 otevřel veškerý prostorový data. Úplně data. Tudíž, když se otevřou data, tak to otevírá spoustu možností různým nadšencům. Tady tenhle člověk právě využil Cezium, což je jedna z platform pro dělání 3D vizualizací, určená pro GIS, a tohle je Manhattan. A vy si můžete prostě projíždět, vidíte, jak jsou vysoké ty budovy, případně si můžete je i vybarvit podle výšky a podobně. A je to poměrně hezky udělaný. A to, co mě strašně vždycky baví, když potkám nějakou takovou 3D vizualizaci, když to umí, že si můžete posouvat čas, to mě vždycky strašně baví. Nebo můžete si posouvat vlastně to sluníčko, jak svítí na ty budovy a vidíte, jak se tam pohybují ty stíny. To je prostě... Ano. Když dělám 3D vizualizaci, nejvíc času trávím tady nad tím, že se tak šoupu jako zleva doprava a koukám, jak mi svítí sluníčko. A pak další věc. S GISama můžete dělat mapové portály. Nemusíte dělat jenom něco, co vypadá jako mapy.cz. Nedávno Schladming Dachstein, moje oblíbený nějaký středisko v Rakousku, je Schladming Dachstein a oni nedávno vyhodili takovýhle mapový portál. Za mě je to jedna z nejpropracovanějších věcí, které jsem za poslední dobu viděl. Jasně, není to úplně líbivý, není takový prostě, že futuristicky všechno tam lítá a podobně, ale je to prostě základní. A mně se na tom strašně moc líbí tady tahle věc, že tady vidíte, jaký tam máte převýšení, kolik času vám to zhruba zabere, jakou máte vzdálenost. Tady na různý treky. A nejsou jenom treky, jsou to tady evidentně na sněžnice, jsou tam feraty, jsou tam cyklové lety, jsou tam lyže, jsou tam lezení, je tam fakt spousta věcí. A mají to hezky udělané, že tady je obtížnost, převýšení, hodnocení a ty lidi tam píšou komentáře, jak se mi to líbilo, jak se mi nelíbilo a mají to propojený i s jejich stránkama, kde lidi psali komentáře, tak to mají propojený všechno. A mě to strašně moc baví, když je něco takhle hezky udělaný a dává to smysl, je to pro toho uživatele. Evidentně tady mají i fotky, nebo tady vidíte i profil trasy, co všechno uvidíte, obrázky. Jo, a podle mě takhle by měl vypadat kvalitní nějaký mapový portál pro turisty, pro který to máte, highlights, restaurace, úplně všechno, má tam geniál, má tam veškerý popis, který vlastně potřebujete,
A evidentně máte i turn by turn, jo, což už je taková docela rozmazlenost, bych řekl spíš. Ale za mě pořád dobrý tady tyhle věci. A asi přesunu dál. Jo? Jo. Využití prostorových dat. A tady to už bude zase trošku zaměřený na vás. Což je, jak využít prostorový data v knihovnách. Jedna z takových věcí, který mi tam ještě třeba využít, tak je, víte, jak se rozmístě zboží v obchodech? Úplně, to je prostě super, třeba přemýšleli jste nad tím, proč je zelenina hnedka u vchodu s ovocem? Nevím, asi moc lidí nad tím nepřemýšlí, ale řekli jste si někdy, když jste jako byli u té pokladny, řekli jste si někdy, ještě bych si mohl koupit tu mrkev a tu papriku, byl bych fakt zdravej. A nebo jste si řekli, co budu dělat večer? Nekoupím si chipsy k tomu filmu? A podobně, jako, proto zelenina je hnedka na začátku, protože člověk, který chce skoupit zeleninu, tak jde do obchodu a koupí si zeleninu. To je úplně jasný marketingové, prostě nikdo si u pokladny neřekne, hele, nekoupím si ještě tu mrkev? Jo. A to zboží je rozmístěný tak, aby vlastně vy jste si prošli celý obchod. Vy si řeknete, co si dám dneska k večeři, dám si rohlík se šunkou a sýrem. A vlastně potom chci ještě ramu a dám si na to kousek právě papriky. A rázem jako zjistíte, že tak si koupíte papriku, teďka pokračuje dál k tomu chlaďáku, kde si koupíte ten sýr a šunku, koupíte si to teďka pečivo, tak jdete zase na druhý konec obchodu, tam skoupíte to pečivo, pak zase se vrátíte pro to máslo, který umístíte někde jinde, a je to vlastně koncipovaný tak, abyste obcházeli celý ten obchod, abyste se celý prošli. A tady tohle se právě dělá pomocí toho, že nikdo vás se obchodu nezastaví a nezeptá se vás, a co si dneska kupujete, a jak se vám líbilo, že jste prošli celý obchod, nebo kterou uličku mi doporučíte, kde jste nebyli a kam bych vás měl zavést. Nikdo vás nezastaví, nikdo se vás nezeptá. To je právě jednoduchý zdroj informací, taky účtenka. Protože ty obchody mají vaše účtenky a oni vidí, že to, co většina lidí spolu nakupovala. Oni vidí, že většina lidí, když si nakoupí rohlík, tak si nakoupí šunku. Když si nakoupí papriku, tak si nakoupí i rajče. Když si nakoupí chipsy, tak si koupí kolu a do té kolu si koupí rum. A rázem oni s tím můžou strašně dobře pracovat. A díky tomu rozmístějou to zboží po tom obchodě, abyste si ho opravdu celý prošli. A když něco nechcete, tak pořád půjdete tak okolo, protože je to přesně napříč tím obchodem. Schválně, běžte někdy do obchodu a podívejte se na to. Je to docela super z tohle procházet ty obchody. A tohle právě... Jo. Jo, OK. Souhlasím s váma, o tohle se obouští, tohle se používalo, prostě dřív se to používalo, nevím jak teďka, ale třeba když půjdete do Alberta, tak tam je to pořád stejný. Ale zároveň tak tohle je věc, kterou můžete používat v knihovnách. Vy vlastně máte... Jo. Jo. Přesně tak. A ještě druhý důvod, proč se dává dozadu, protože maso, šunka a podobně, tak to docela smrdí v tom obchodě.
to vás úplně neláká. Naláká vás právě ta zelenina, která trošku voní, mě teda moc neláká, ale taky vás naláká to pečivo, který tam je, který prostě voní přes celou tu prodejnu. A to vás právě naláká. A tohle jsou právě věci, které můžete použít v té knihovně, ne že to voní, ale můžete použít ty účtenky, které jsou tam. A vy v knihovně taky budete vidět, jaký typ lidí si půjčuje, jaký knížky, a podle toho můžete uspořádat ty knížky v té knihovně, aby ty lidi taky nějak sem prošli, nebo aby tady vepředu bylo něco, co je pro ně nejzajímavější, nebo nějaký... Můžete prostě využít, můžete pracovat s těmi datama, který máte. A to nejsou složitý věci, to je jenom o tom mít nějaký databázový systém, který tam určitě mít budete, a najmout si někoho, který vám řekne, hele, ty lidi, co si půjčou tady Harryho Pottera, tak si pravděpodobně půjčou i Eragona, a tady ti, co si půjčou... Popravdě nevím teďka... jo, ty se spíčujou nějakou klasiku, tak si budou spíčovat taky klasiku a podobně. a taky jedna z věcí, co se používá právě k využívání tady tohle, tak to není jenom pohyb po tom obchodě, ale to, jak lidi sledují ty regály. Tomu se právě používá eye tracking, že někoho posadíte ke stolu, dáte před něj počítač, no ten počítač už tam bude, ale pustíte mu regál. A pomocí toho eye trackingu sledujete, kam mu zajedou ty oči. Co sleduje? Jestli nejdřív sleduje ten levý horní roh, kde jsou ty zdravé věci, nebo ten pravý dolní roh, kde jsou ty nezdravé věci, tam, kde je to pití. A tohle mu ukážete 20 regálů. A rázem víte, po čem ten člověk přirozeně jde. A když máte dostatek lidí, tak máte dostatečně reprezentativní vzorek těch lidí. A rázem to můžete přizpůsobit. Jo. Takže další věc jsou navigace. Který teďka hodně se mluvilo o tom, že Albert, já nevím, předpokládám, že jste tady taková směs v podstatě z celé republiky, a já už jsem zaznamenal asi 3 města, kde se začal přestavovat Albert. A když ty města projedete, které jsou přestavené, tak zjistíte, že ten Albert vypadá všude stejně. A to je kvůli tomu, že Albert plánuje spustit aplikaci, kde si doma naklikáte chybí mi šunka, chybí mi sýr, chybí mi pečo, chybí mi zelenina, chybí mi tohle, a vy přijdete do toho obchodu, vezmete si ten telefon a ten telefon vám řekne, běž rovně do druhé uličky a nalevo budeš mít přesně to, co chceš, jdi tam a budeš mít tamto. Což za mě je naprosto super. A to je nějaká indoor navigace, která se dá použít taky úplně všude. Já si myslím, že na nějakých budovách to masárna taky využívá. Nebo má ten systém a testovala ho. Teďka nevím, jestli to byla masárna, nebo jestli to byla Mendelka, jedno z toho. A... Mhm. Jo. Jo, tím se právě vylučuje, ale... Žádná marketingová kampaň nemůže trvat věčně. Jo. Je. Protože v dnešní době, vemte si 20 let zpátky, to bylo tak, no, 20... OK, ani sám nevím, jak to bylo skoro 20 let zpátky. Ale... Myslím si, že ta doba nebyla tak uspěchaná, kdy každý prostě neměl v ruce ten telefon a neběžel tam a ty technologie to neumožňovaly, že jste si mohli vytáhnout telefon a měli jste nějakou indoor navigaci, která vás navigovala po obchodě. Tam prostě ty lidi zase tak moc nespěchali, já si pamatuju třeba z té doby, kdy jsem chodil nakupovat s babičkou a babička byla u nás na vesnici učitelka a nechcete chodit s někým, kdo byl učitel na vesnici, protože rázem jdete a ahoj Pepíku, tak jak se máš? Dobrý den paní učitelko, jak se máte? Razem strávíte u jednoho člověka 20 minut. A když takovýhle lidi potkáte 8, to nakupování je razem hodně na dlouho. Tak vy tam většinou jenom tak stojíte a koukáte se okolo sebe a nechcete dělat takové věci. A poprvé jsem úplně... Jo.
ztratil jsem nic, už zase mám. Právě tím se zruší tady tohle, ale což je zase taky úplně super, protože v dnešní době ta doba je strašně uspěchaná a každý pořád někam běží. Nevím, jak vy, já pořád někam běžím, protože chodit pomalu je ztracený čas. Tak a právě já chci přijít v obchodě a chci vytáhnout ten telefon a chci se podívat. Hele, tohle koupím tady, ve třetí ulici tohle koupím tady a tohle koupím tady. Protože nechci ztrácet čas, že budu běhat po obchodě. Třeba teďka jsme byli nakupovat s přítelkyní a potřebovali jsme nakoupit něco úplně základního. Nevím, co to bylo. To je vždycky pokladny, to je jistota. Ale potřebovali jsme koupit nějakou polívku nebo nějaký nudle nebo něco takového. A jako regulárně jsme dva lidi 10 minut běhali po malém Albertě a hledali jsme, kde si koupíme ty nudle, které chceme tady dát do nějaký polívky, jo. Je. Přesně tak, bude tam chodit víc lidí, protože lidi nechcou momentálně běhat po obchodě a hledat a procházet si, co mají tady novýho. To dělají maximálně důchodci, kteří to stejně používat nebudou. Ale ti lidi do 40 let, do 50 let, to jich nechtěl říct, že dál jsou důchodci, jo? Ale přece jenom vidím to u svých rodičů, že ten zájem o ty technologie prostě okolo 50 upadává. Jo. Ne, nic proti nikomu, jo. Ale tak tohle to je třeba aspoň u nás doma. Jo, takže ty lidi budou pořád tohle obcházet a ten zbytek, který pořád někam spěchá, tak právě přiběhne do toho obchodu a veme si tady tohle a poběží zase dál. Jo, takže a když mám obchod, který mi tohle umožňuje, tak já chci chodit do toho obchodu, protože tam nemusím 10 minut běhat. Tudíž to zase přitáhne i jinou sortu lidí a ty lidi, kteří to budou pořád procházet a mají ten oblíbený, tak tam pořád zůstanou. Takže, jako jasně, tohle momentálně má v plánu přijít na to Albert, nevím, jestli to povede. Je to poměrně odvážný, nevím, jestli to bude stylem jaký IKEA, že si tam zakliknete, chci tohle koupit a vyloženě vás a řekne vám, je to ulička 6, regál 24, nebo jestli vás to vyloženě potom obchodě bude navigovat. Jo, proslýchalo se, že to bude vyloženě navigovat po tom obchodě. Ale je to věc, která není úplně používaná. Takže jo. Teďka přejdu trošku zase někam jinam. Časem se vrátím k těm otevřeným datům. Třeba jsem zmiňoval tady ten New York. A tady otevřený data, tak přístup České republiky. Přístup České republiky, alespoň třeba 5-6 let zpátky, tak byl úplně hrozný. To nechcete. Třeba pokud někdo dělal kanalizaci, tak musel povinně odevzdávat nějaký plány a podobně. Jo, spousta toho se muselo v rámci katastrálního úřadu odevzdávat. A mělo se to odevzdávat v digitální podobě. Ale český zákon byl v tak tragický podobě, že jeho digitální podoba zahrnovalo to, že vezmete PDFko, vytisknete ho a takhle to donesete na úřad. A v rámci zákona to bylo v pohodě. Což nechcete, když vám někdo dělá něco, co má 30 km, má to v nějakém malém měřítku a donese vám prostě takovýhle štos papíru, s tím tady máte digitální podobu. To už v podstatě jsem se najmul člověka, aby dělal to, že otevře, skenuje, doprazí tam, zavře, oskenuje, otevře, vytáhne. A tohle, jako tohle reálně probíhalo. To není sinanda. To je prostě, protože malý člověk, český člověk nechce otevírat data, protože mu to sebere práci, prostě to jsou takový uprchlíci, seberou mu práci a budou ho terorizovat za to, protože budou muset otevírat data a budou mít nějakým muset mít nějakým formátu. To prostě není úplně hezký. Ale už se taky postupně zlepšuje. Už i firmy dobrovolně dávají data zdarma, protože zjistili, že je to pro ně poměrně výhodný. A taky v rámci České republiky třeba Brno otevřelo taky data. Ty data jsou poměrně super, i když teďka už to poměrně vylepšou, ale
dřív byly v docela otřesné podobě, hnusně dostupný a podobně, ale už taky můžete stáhnout nějaký prostorový data, můžete stáhnout demografický data, můžete si stáhnout data, kde jsou školky, kolik tam lidí a různý kontakty a podobně můžete sehnat. A taky už je dost bojovníků za otevřený data. Třeba jeden z nich je Honza Cibulka a ten se právě soudí Český hydrometeorologický úřad a Čuzek Český úřad zemědělský a katastrální, tuším. Pro mě základní úřad, ale jsem naučený na Čuzek. Se soudí s nima. Třeba Hydrák, což je ten první, ten Český hydrometeorologický úřad. Tak Hydrák, on je... Já jsem v rámci své bakalářky, já jsem měřil něco na řece. Já jsem měřil výšku hladiny a měřil jsem to, jak se to koryto řeky různě vymílá a různě zasypává a podobně. To jsem měřil. A rázem jsem měl něco, co mě zaznamenávalo výšku hladiny. A já jsem si z toho stáhnul data. Rázem jako jsem tam viděl, že týden jsem měl zvýšenou hladinu. No týden ne, třeba dva dny jsem měl zvýšenou hladinu. A co jsem věděl, tak ty dva dny prostě rozhodně nepršelo. A potřeba jsem zjistit, kde byla nějaká lokální srážka po tom povodí. Takže první věc, co člověka napadne, je napíšem do Hydráku. Budou určitě milí, příjemní a dej mě ty data zadarmo. No úplně nebyli milí a příjemní, protože jsem potřeboval dva dny srážek. Já jsem nepotřeboval mít, aby mě to posílali po hodinách, já jsem potřeboval denní souhrn a nějaký stanice to naměřené. Já jsem potřeboval v podstatě dvě čísla a informace o tom, kde to bylo naměřené. Rázem jsem přišel na to, že musím podat žádost. Tu žádost musí podepsat můj vedoucí práce, vedoucí katedry a děkan. Jo, reálně. Ale kamarád to žádal už rok a půl později o nějaký data, už to bylo jednodušší a už byly trošku otevřenější, ale já jsem žádal tuhle podobu a že tam pošlu a za měsíce mi vyjádří, což je docela napřed, když za měsíce odevzdáváte svoji práci a tak jako nezastavíte to na dvou číslech, prostě řeknete hele, tady zapršelo, asi mi to vymnulo to koryto a nevím, kde se tam vzalo. Jo, reálně mám napsaný v práci, byla tam dva dny zvýšená hladina docela dost, ale nevíte. A to je právě Hydrák. Oni neposkytují data zadarmo, no poskytují nějaký data zadarmo. Yeah. Jo, oni je tam mají dostupný, ale když člověk potřebuje třeba údaje dva roky zpětně, tak a zjistí to teďka, že potřebuje, ale částečně tamhle se dají z nich dolovat data. Ne, oni částečně data poskytují nějaký, ale částečně, ale většinu dat tak vůbec neposkytují, nebo za těžký prachy. Třeba v rámci Evropy Česká republika dává data do Evropské unie a z toho se vytváří obrovský balík a ten se pak prodává. Česká republika je v tomhle třetí nejdražší v téhle ceně dat a reálně se uvažuje o tom, že Česká republika, Litva a Bělorusko, myslím, že z tohle balíku budeme vyloučení, což znamená, že ani nikdo nám nebude poskytovat data. Budeme z tohle vyloučení, protože prostě máme nejdražší data a tu cenu prostě tady tři země zvyšují jako třeba trojnásobně. Což naprosto chápu. Ale bacha, my musíme spoustu dat taky poskytovat Evropské unii. A musíme tam dávat zdarma. A musíme poskytovat těm ostatním zemím. Což spousta zemí ne, ale minimálně vím o Španělsku a Francii, který tyhle data dávají na své servery, jsou veřejně dostupný, tudíž když víte, kde hledat,
tak si najdete prostě archivní data hydráku, protože je museli odevzat. Nejsou tam všechny stanice, ale jsou tam ty největší hlavní stanice, což kolikrát prostě stačí, když potřebujete zjistit kolik srážek padlo tady v tomhle povodí a podobně. Jo, takže k těm datům se dá dostat, ale jenom moc lidí to neví. A připadá mi trošku nesmyslný, protože u nás se těžce prodávají, ale do zahraničí se dávají zadarmo a tam ty data jsou volně dostupný. Jo. Moc nemá to hlavu a patu. A pak třeba Čuzák. Čuzák, tak jeho katastrální mapy jsou taky volně dostupný. Minimálně to nahlížení, abyste zjistili, kdo je vlastníkem parcely, číslo parcely a podobné věci. Ale taky má spoustu zavřených dat, něco, čemu se říká zabaget, co jsou vlastně takový ty mapový podklady typu zástavba, sítě, lesy, stromy. A tohle je jeden obrovský balík dat, asi jeden z největších v České republice, který se opakovaně sbírá a postupně se updateuje. A taky nemají jenom tady tohle, mají různý digitální modely reliefu, který jsou poměrně drahý a všechno se prodává. My jsme řešili nějakou otázku, že jsme chtěli koupit snad Olomouc, nějaký digitální model Olomouce a myslím, to bylo nějakých 20 tisíc. Což nás nakonec vyšlo levněji, když jsme si pronajali letadlo a nasnímkovali jsme si to sami a pak jsme si z toho udělali ten model. Ale tyhle možnosti ne, někdo má. Pravda, my jsme tu kameru už měli. A v porovnání se světem, tak třeba naprosto fantasticky v tomhle je Londýn. On otevřel data. Oni z toho měli obrovský strach, protože to bylo jedno z prvních velkých měst, který otevřelo ty data. Oni z toho měli obrovský strach, že rázem otevřou data a nikdo se je nebude kupovat. Rázem prostě budou bez peněz, budou tady bez toho finančního příjmu. A čím zaplatí ten update? Jo, já se ještě vrátím. Jo, čím zaplatí ten update? A zůstanu do toho tématu. čím zaplatí ten update těch dat? Jak to budou řešit? A rázem oni ty data otevřeli a rázem vzniklo několik tisíc aplikací, které používalo ty otevřené data, ale ti vývojáři o ně mohli používat. Ale pokud je chtěli používat komerčně, tak už za ně museli zaplatit. A rázem zjistili, že ti vývojáři za ně zaplatí jako mnohem víc. Protože takhle oni se kradli, oni je prostě oni to snaží nějak sem využívat jako potají, ale takhle, když ty data otevřeli, tak ti vývojáři s nimi pracovali, postavili na nich celý aplikace. Tak pro ně už je mnohem výhodnější prostě z ty data koupit za nějaký menší peníz a postavit na tom celou aplikaci, kterou už mám postavenou, jenom tam chybí ty data. Takže rázem Londýn zjistil, že na tom vydělává fakt poměrně slušný prachy, protože turisti a podobně. Ti turisti prostě stavují tady tyhle aplikace a jde tam poměrně slušně. Tudíž jako doufám, že Česká republika se v tomhle brzo inspiruje a Bruce začnou se, ne jen, že se otevřou ty data, a začnou se vyvíjet ty aplikace pro to, protože rázem i ta Česká republika na tom dělá mnohem víc, protože to bude dostupnější, budou to používat víc lidi. A místo toho, aby to používalo 5 firm, který na to mají, tak to rázem bude používat prostě 200 firm, který na to neměli dřív, teď už na to mají, protože je to levnější a je to otevřený. A už na to mají něco postaveného. Měl jsem nějakou myšlenku, v tom hydráku ještě zpětně. Nejnovější důvod, proč hydrák nemá otevřený data, tak je... Něco se vypadlo? Já se mluvám, já jsem docela nervózní, že tě jsem takhle na nikoho nemluvil, no na tolik lidí, takže se vám mluvám. A jo, hydrák data nemá otevřený, hydrák nemá otevřený data, protože za prvé oni potřebují na sebe vydělávat a
když by prostě otevřeli data, tak si nikdo od nich nebude kupovat data. Je na tady drobný problém, že 80% těch firm, co si od nich kupují ty data, tak jsou státní firmy. Jsou to ministerstva, je to Akademie věd a podobně. Všichni si od nich kupují data, tvoří to 80% výdělku. Takže Hydrák je, a Čuzák je taková jako jedna velká pračka na peníze, když se takmile mezi těmi ministerstvama. A je to úplně super, tady ten přístup. A jo, wow, mě zkrátí čas. A ještě k tomu Česká republika a svět, tak třeba další skvělá věc. A? Jo. Oni s tím nepočítají, protože ona je stanice a stanice. To, co má ten Hydrák, tak to je profi, nebo oni mají profesionální stanice a pak mají poloprofesionální stanice, kterým někdo spravuje. Ty profesionální o to se starají sami a na ty poloprofesionální mají vždycky někoho v té dané vesnici, který se o to stará. A tady je právě ten rozdíl, že jasně třeba NetAtmo, takový jedno z nejznámějších, tak oni mají takhle otevři si Brno a tam prostě vidíš 100 stanic, ze kterých máš údaje, který prostě, když si nějak sem interpoluješ nebo prostě zprůměruješ, tak zjistíš, jaká je reálně v nějaké oblasti teplota. Tím to poměrně zpřesníš. Ale takhle tyhle relativně levný senzory, tak oni mají přesnost třeba plus minus 3-4 stupně. Což už je docela problém. Ty, co má Hydrák, tak mají třeba plus minus půl stupně. Jo, což už je nějaká norma. V tomhle vrát právě ten jako kdyby rozdíl. Ale zase, pokud se pohybuješ ve městě, kde těch stanic je spousta, tak si to prostě zprůměruješ, interpoluješ a rázem máš poměrně přesný údaj. Ale pokud jsi někdy na vesnici, třeba u nás na vesnici Letovice, myslím 6-7 tisíc obyvatel, tak tam ta stanice je jedna. A z toho už moc si obrázek neuděláš, jaká je reálně teplota. Jo, takže ten Čuzák, teda ten Hydrák, je prostě o tom, že on má opravdu přesný údaje. Neuměl mi. A jo, ještě, teď se republika svět, tak třeba Německo. Oni mají naskenovaný laserem celý Německo a postupně otevírá tady tyhle data. A oni neotevírají jenom jako model povrchu, oni otevírají i vyloženě to, co nasnímkovali. Takže to není jenom o tom, že se udělá... Jo, já jsem ještě nedopověděl ten Hydrák. Konečně nedopovím Hydrák. Německo, oni otevírají i ty data nasnímkovaný, což je super v tom, že ten paprsek, který prochází těma stromama, který jde na ten povrch, tak i může procházet nějakými materiálama. Tudíž vy můžete přijít na to, že tady dopadl na zem a odrazil se, ale mezi ním prošel stromem, který měl nějaký tří úrovně větví, nebo tam je jenom tráva, nebo tam je nějaký keř. A tudíž jako, to je další spousta informací, s kterými se dá pracovat. Jo, to stejný ve Spojených státech, tak tam mají USGS, kde mají kompletně, včetně geologických dat, mají otevřený podklady, nebo družicový data, data o počasí, jo, z oceánu a podobně. Jo, už je spousta otevřených dat, se kterými se dá pracovat a díky tomu se dá dělat spousta analýz a spousta toho už vznikla. Jo, a teďka se dostávám k OpenStreetMap. Potkali jste to určitě někdo OpenStreetMap, že jo? Jo, někteří to potkali, super. OpenStreetMap, to je platforma, kde můžete vy jako uživatel se tam přihlásíte
a můžete mapovat jakýkoliv území. Můžete mapovat třeba okolí svého domu, můžete tam zakreslit, hele, tady je strom, tady je strom, tady je strom, tady je cesta, tahle cesta je nepřesná, tak tu upravím a bude takhle přesná. A tady na téhle platformě mapuje prostě miliony lidí. Tam je reálně miliony lidí přihlášených. Aktuálně teďka prostě bych řekl, že tak 500 000 lidí prostě něco zaklikává. A třeba tady tyhle podklady, tak to využívají i mapy.cz. Oni, myslím, to je rok, dva zpátky. Asi dva, tři. Dva. No prostě otevřeli data i pro mimo Českou republiku a Slovensko. Otevřeli i v rámci, myslím, Evropy. Nevím, jestli už mají celý svět, ale vím, že měli Evropu. A tyhle data, tak ty jsou právě z OpenStreetMap, jenom si to vizualizovali podle toho, jak chtěli. A jo. A třeba OpenStreetMap nejsou jenom tady prostě budovy, stromy, ulice a podobně, jsou to třeba i nějaký cyklotrasy a kolikrát ty OpenStreetMap jsou mnohem víc podrobnější než třeba mapy.cz a Google Maps. Jo, a jo, já jsem tady přeskočil jeden slide, koukám. A jo. Chcete ho slyšet? Co? Jo, tak. OpenStreetMap a Lékaři bez hranic. Tušíte trošku, co to má společného? Nevím, učili, asi zase nikdo neúčastnil něco, čemu se říká mapaton. To se teďka pořádá v podstatě v každém městě, kde je univerzita, protože to organizují primární univerzity, nebo někdo z nich. A je to mapování pro Lékaře bez hranic. Pro Lékaře bez hranic je tohle poměrně důležitá věc, protože je spousta nadšenců, který doma prostě někdo přijde dom, pustí si televizi, otevře si lahváč, sedne si u křesla, tak ho tam láme, u toho sleduje TV Nova, ne, nebo Jaromíra Soukupa. A nic proti TV Nova a Jaromíru Soukupovi. A někdo prostě přijde dom, otevře si OpenStreetMap a mapuje třeba uprostřed Afriky něco pomocí satelitních snímků, které tam jsou dostupné. To spousta lidí dělá. A právě pro Lékaře bez hranic je tohle podstatný, protože Lékaři bez hranic, jak už název napovídá, fungují po celém světě. A oni fungují v Africe, kde ty mapové podklady v podstatě vůbec nejsou. Kde jako jediný, co můžete vzít, tak je nějaký satelitní snímek. A oni jsou v nějakém městě, ale třeba nějaké země se rozjede malárie, epidemie malárie, no jo, malárie třeba. A když nemáte žádný mapový podklady, tak rázem nevíte, kam máte jet. Vy akrát víte, že tady ten domorodý vesničan řekl, když půjdete 3 dny pěšky tímhle směrem, dorazíte do osady, když je 10 lidí. No, OK, dnešní době to asi tak nebude, už tam jsou nějaký telefony, auta a podobně, ale pořád máte hodně neurčitý informace, nevíte, kam přesně jet. Tudíž se hodně využívá těch OpenStreetMap a vyloženě oni mají svůj mapovací portál, který si můžete otevřít. Oni tam mají projekty, které jsou pro ně nejdůležitější a můžete si to rozkliknout. Můžete prostě mapovat tady budovy, protože tam potřebují řešit malárie, tady, protože byly povodně, tady můžete mapovat něco jiného. A vždycky je tam napsaná nějaká důležitost toho. A právě oni tohle využívají, protože rázem, když někdo tahle zmapuje tu oblast, kterou oni potřebují, tak oni rázem ví, hele, musíme tady do téhle vesnice. A oni předtím věděli, že je tam třeba nějaká vesnice a neviděli, kolik tam žije lidí, kolik je tam baráků a podobně. Ale teďka, když oni to mají zmapovaný, tak oni rázem ví, hele, je to vesnice, kde je 20 velkých baráků, 10 malých baráků, ta cesta tam vede tady má. A víme přesně, kudy jet, víme, v jakém stavu je ta cesta, protože máme 14 dní starý data, nic se tady nestalo, je to v pohodě. A oni rázem ví, že tam stačí na to 2 lidi,
potřebuju 40 vakcín, 60 tohle a rázem jako nemusí vypravovat celý konvoj, a aby tam přijeli k vesnici, kde je 10 lidí, protože oni nevěděli, že je tam 10 lidí. Tamhle prostě momentálně stačí, když vemu auto a dojedou tam. A tohle jim hodně pomáhá. A nepomáhá to jenom tady právě, kde už mají nějaký stabilní základy typu Afrika, Asie a podobně, ale pomáhá to i v rámci nějakých krizových situací. Podle vašich reakcí asi nebudete tušit, co to je ušahidy, ale docela bych rád, abych, můžete si, jo, abych vysvětlil, co to je, tak je to platforma pro to, aby tam lidi hlásili v nějakých krizových situacích, co se kdy děje, kde je jaký problém. Něco, jak v dnešní době se používá Twitter, kdy jsou někde povodně, tak napíšete hashtag povodeň Praha, a tohle je něco, co opravdu se používá u nás moc ne, ale v Americe, ve světě se to používá hodně. Nahlášení prostě krizových situací. Když vidíte, že tamhle je uvězněných 20 lidí na střeše, tak tam prostě dáte nebo pošlete SMSku a podobně. A docela mě zajímalo, zkuste si tipnout, kde tady tohle vzniklo. Ten název vám může docela napovědět a asi mi nenechejte Google. Mě to docela zajímalo, jestli to tipnete. Co? Jo, a zhruba přesně kde? Ne. A tady byl nějaký tip? Jo, tak jako věc, na kterou v jedné hodině se na nás ptali, jestli víme, co to je, jestli víme, odkud to pochází. Z těch 30 lidí, co to studovali už třetím rokem, tak řekli, že jo, slyšeli to, ale absolutně netuší, odkud to je. Tak všichni typovali prostě asi Afrika, nebo většinou prostě třeba i Evropa, Amerika a podobně. A to, co nás všichni dostalo, tak to vzniklo v Keni. Vzniklo to v Keni v roce 2007, kdy tam byly prezidentské volby a následně na to tam vznikly poměrně velký nepokoje. A tohle v rychlosti uvařil borec, kde lidi mu posílali SMSky, hele, tady prostě je dáv, někoho linčujou, a mu posílali SMSky, nebo e-maily, nebo většinou SMSky, případně mu volali, a takhle prostě mapovali, kde to je nebezpečný a kde se dá v pohodě dostat, že třeba tady tahle ulice je teďka v klidu, tak tam mohla projít nějaká rodina a utéct. A díky tomuhle to vzniklo, že v Africe byly, v Keni byly nepokoje, a borcovi to nebylo jedno. Borec se rozhodl, že zkusí prostě tom zmapovat a zkusí se dostat do bezpečí. Tudíž ty lidi mu pustili SMSky, kde se co děje, a on udělal mapu, kde se dalo relativně bezpečně chodit. Jo. Poměrně zajímavá věc, která vznikla tady a používá se to dodnes. Tady mám video. Je to z roku 20... No, to video je novější. Ale tohle z Haiti, kde v roce 2010 byl poměrně velký zemětřesení. Umřelo tam 350 tisíc lidí. Myslím 350 tisíc lidí, pokud se dobře pamatuju. A ono, Haiti bylo to první místo, po kterém se to rozjelo. Po kterém se právě rozjelo tady to velké mapování, tady to krizové mapování. A bylo to z toho důvodu, že tady v těchto oblastech právě nejsou žádné mapy. A rázem tam přijedou záchranáři třeba z Červeného kříže a podobně. A oni nemají mapu. Oni neví, kde jsou budovy, kde jsou cesty. Kudy má se tam dá dostat, kolik tam může být lidí, kolik tam nebude lidí. Jo? A proto tohle je záznam, kdy během nějakých 25 během 16 dní. Jak probíhalo to mapování na Haiti. Upozorňuji, že Haiti v té době nebyl v podstatě vůbec mapovaný, neměli tam žádné mapy, nebyl tam žádný krizový management, nebylo tam nic. Jo. A tady dole je časová osa. Jo, a to bílý, to, co problikává, tak to je právě, jak lidi mapujou během toho času. A podílelo se na tom pár tisíc lidí a právě
tady tohle používá hodně Červený kříž, protože pro ně to jsou jediný mapují podklady, který prostě mají. A ano, pro ně je to obrovská výhoda, že oni jsou satelitní snímky, kdy se, no, předtím mají satelitní snímky třeba, kdy mapujou a ví, jak to vypadalo. Potom, co se stane zemětřesení, spadne tam spousta budov, jsou sesuvý půdy, tak se mapuje po, kdy už se dělá třeba z letadla, nebo tak si tomu používají satelity a rázem oni mají porovnání před a po. A oni rázem vidí, hele, tady stály tři domy, teďka tam nejsou, asi spadne. Pojedeme tam se podívat, jestli tam jsou všichni v pohodě a podobně. A k tomu právě v kombinaci s tou platformou, kde můžete hlásit různý problémy, tak ono to dává docela perfektní systém, kdy víte, že hele, tady stál barák a jsou tam tři hlášení, tak tam asi něco opravdu se děje a podobně. A teď zkusím pokračovat, až to začne fungovat. Jo, tady vidíte právě to hlášení problému, tohle v Nepal v roce 2015, to je popravdě, to už jsem docela fungoval na Twitteru a na Twitteru právě docela dostilo tady tohle a sledovalo se to zemětřesení v Nepálu a tady tohle, to je fotka, která vznikla asi podle mě tak hodinu a půl po tom zemětřesení. A je to první office lidí, co začali mapovat Nepál. Nepál na tom byl úplně stejně. Tam bylo zanesených pár baráků, pár ulic a to bylo celý. A když tam přijde Červený kříž a podívá se na mapu a tam vidí jako pět hlavních silnic a na tom čtyři baráky, tak jako dost blbě se zachraňuje. A právě v Nepálu to pomohlo hodně, že tam bylo hodně sesuvů a oni díky tomu věděli, když se podívali před a po, tak viděli, kde jsou zavalené cesty. Nebo to právě i lidi vyznačovali, ty zavalené cesty, a rázem ti záchranáři věděli, že tady masy nedostanou a musíte obět. Jo, což jim strašně moc pomohlo, protože jim to zkrátilo veškerý záchranný práce a podobně. A tohle první tým, dohromady těch lidí v Nepálu bylo 630, co tam mapovali, a po celém světě se do toho zapojilo přes 4000 lidí. 4000 lidí mapovalo Nepál. A během 48 hodin ten Nepál byl kompletně zmapovaný. Byl zmapovaný po zemětřesení i před zemětřesením. Jo, což za 48 zmapovat kompletně Nepál. A takhle to vypadalo předtím a takhle to vypadalo potom. Jo, tohle lidi udělali během 48 hodin, protože jsem stal průser. A sami musíte uznat, že když tohle dostane Červený kříž nebo záchranné složky, tak moc jim to v té záchraně nepomůže, ale když dostanou tady tohle a rázem tam budou mít i vyznačený, co tam stojí, co tam nestojí, tak to jim pomůže asi trošku líp, co? Mám ještě nějakou myšlenku? Kolik je? Jak dlouho mám? Asi tak 10 minut, že? Jo, tak já zhrnu akorát to, co dělám, nebo chcete ten předchozí slide? Protože mě hodně bavilo ten předchozí slide a nechci mluvit o tom, co dělám. co dělám? Takže dělám v Akademii věd na oddělení leteckých činností na Ústavu výzkumu globální změny. A tohle je naše letadlo, v tom párkrát do roka člověk sedí, snímkuje a v tom letadle máme umístěný čtyři senzory, tři jsou hyperspektrální, což za chvilku vysvětlím, co to je, a čtvrtý je lidar, což je laser, kterým skenujeme povrch a pak právě z toho můžeme vytvářet poměrně přesný 3D model toho povrchu, který nám slouží pak následní kalibraci těch dat. Případně se dá použít i na analýzu lesního porostu a určitě nějaké zástavby a podobně. A teďka, co to jsou teda hyperspektrální data nebo hyperspektrální snímek, tak abych to nějakým způsobem popsal, tak tady máte normální fotku, jak vypadá, a každá fotka je složená ze tří barevných složek.
z červené, modré a zelené, což je tady to RGB. No a my nemáme tři složky, my jich máme dohromady nějakých 260, tuším. A nejenom teda v té červené, modré a zelené, my to máme v rámci elektromagnetického spektra, to máme natáhnutý až do právě od viditelného světla až po dlouhý infračervený záření, kdy právě to zahrnuje od toho viditelného až po nějaký termální data, který myslím si, že pokud že jste mohli vidět nějakou termální mapu Brna, docela to proběhlo médiem a tady tyhle věci. A vlastně, když my máme takový 260 pásem, tak tohle teda ne, tohle bych řekl, že je absorpce atmosféry. Nevím, proč to tak dělali. Evidentně ten obrázek dělal někdo, kdo tomu moc nerozuměl. A my teda právě snímkujeme zhruba někde v odsaď. Snímkujeme až vlastně pocať, až po mikrovlnné záření. A pro každou tu část máme vlastní senzor, proto máme tři. A takhle nakonec může vypadat ta výsledná křivka. Takhle teda ne, to je radiance, ale představte si to. A takový to, asi nejlíp si to představíte, jak když máte vždycky nějakou tu kriminálku a teďka tam přijdou do té laborky a teďka na tom monitoru prostě problikává ten graf té křivky, tak ono to reálně tak může i fungovat. Jo, tohle je právě to, co dostaneme, kdy tady každý ten malinkatý kopeček, nebo ten důlek a podobně, tak to je nějaká hodnota, kterou my jsme schopni naměřit. Jo. Když se na to podíváte, tak zhruba až nějakých 450, myslím, až 550 je červená barva. A my jenom v tomhle máme nějakých 30 hodnot. Takže my jsme schopni se naměřit 30 hodnot nějakým pásmem červené barvy. A právě tady tohle, to krom toho, že z toho uděláte hezký obrázky a podobně, tak to může sloužit i vědeckým účelům, kdy pomocí toho, jakou má ta daná rostlina nebo ten daný povrch má spektrální odrazivost, tak podle toho jste schopni detekovat spoustu věcí. Můžete být schopni odhadnout, jaký je to povrch, v jakém stavu je to a podobně. A tady už mám nějakou ukázku. Tohle asi všichni znáte, to je brněnské výstaviště, kdy tohle máme právě z toho senzoru kasy, kdy tohle je v pravých barvách. A tohle jsou nějaký tři pásma, který máme. Prostě normální fotka. V fuzovkách normální fotka. Tady tohle, to už je z toho druhého senzoru, kdy právě v tomhle pásmu je to hodně citlivý na vodu, která je v atmosféře, ale je tam hodně výrazná vegetace. Právě v tom blízkém infračerveném blízké infračervené části spektra, tak to se hodně používá na detekci vegetace, stavu vegetace a podobně. A pak tady mám ještě termální data, což je pořád výstaviště. A co jsme se dívali na data, tak ano, opravdu výstaviště je ta nejrozpálenější věc v Brně ever. Jo, je to obrovská betonová plocha, která tam má asi pár stromů, ale je jich tam úplný minimum. Prostě to na tom snímku sála, sála a sála. A takže tohle vypadají naše data, ale oni opravdu reálně vypadají tímhle způsobem. A tohle je pro nás podstatný. To, jaký má tvar ta křivka. Protože vegetace může mít takovýhle tvar křivky, jako je ta silná, a třeba holá půda může mít takovýhle tvar, jako je ta tenká linka. A díky tomu jste schopni právě detekovat, co to je. A můžete detekovat právě i nějaký stres rostlin a podobně. Což je momentálně docela podstatný, že nejenom pro nás úplně ne, ale třeba hodně pro zemědělce, který tohle už začínají poměrně využívat, že jsou schopni detekovat stav té rostliny. Oni jsou schopni detekovat, nebo jsme schopni detekovat, jak je ta rostlina ve stresu a podobně.
Jo, že má nedostatek vody, má nedostatek živin. A to nejlepší, co na tom je, tak ono se dá dělat jako real time. Tohle neděláme, ale už jsou možnosti, že vezmete traktor, na něho dáte senzory, který snímají nějaký prostor před tím polem a vzadu máte něco, co třeba rozhazuje hnojivo. A rázem jedete s tím traktorem, on má na sobě GPS, takže znáte přesnou polohu a snímáte ty rostliny před tím traktorem. On rázem ví, hele, tady v tomhle levém horním kvadrantu, tak ty rostliny mají prostě málo dusíku, protože ta křivka je taková a taková. Tady prostě v tom levém horním kvadrantu má i nedostatek vody, takže tam hodím ještě trošku vody, tady prostě nasypu tohle hnojivo a tím právě se hodně omezuje to, že se zbytečně plejtvají hnojiva a ty pole se přehnojují, protože to má i další efekt prostě na ne na ty pole, má to pak vliv i na lesy, kam ta voda může stíkat a podobně. A jo, pak obsah chlorofilu, to částečně souvisí právě s tím dalším, i s kůrovcem, protože jak poznáte, že v lese je kůrovec, že vám ten smrk ze žloutné opadá. Takže, ale to bylo hodně zjednodušený, ale právě když jsem toho kůrovce, tak jsme schopni nějakým způsobem detekovat i kůrovce předtím, než tím okem je to vidět na tom stromu, tudíž třeba jsme schopni pár měsíců předtím, než ten strom už je napadený, ale ten kůrovec tam třeba ještě nerozmnožil a nerozletěl se do okolí, takže my jsme teoreticky schopni ho detekovat. Problém v tom je, že my jsme ho byli schopni detekovat, jsme hodně schopni, koukám, ale když jsme byli na Šumavě a my jsme si tvořili nějaký trénovací vzorek, kde jsme věděli, že tyhle stromy jsou napadený, tyhle nejsou napadený, takže jsme si udělali nějaký trénovací vzorky a byli jsme poměrně přesně, třeba ta přesnost byla 85%. S takovouhle přesností jsme byli schopni určit, že tyhle stromy jsou napadený kůrovcem a tyhle ne, což je poměrně dost, ale bylo to jenom nějaký trénovací vzorek, u kterého jsme věděli, který stromy jsou napadený a nejsou napadený. A bohužel jsme netáhli do konce, protože ten kolega, který to dělal, tak odešel do zahraničí a pak už na to nikdo neměl bohužel čas. Ale to, co jsme nedávno dělali, tak jsme řešili otázku, jestli jsme schopni detekovat ropu. Ne, že jsme chtěli být nějací tady Rockefeller. No, já jsem chtěl říct zlatokopové nebo uhlobaroni, ale ti, co dělají ropu. A my jsme právě chtěli zkusit, jestli jsme schopni detekovat. Ono ne, že jsme byli schopni detekovat ropu 2 kilometry pod zemí, ale jestli už jsme schopni detekovat na povrchu. Ono tohle se běžně používá právě, pokud máte nějaký ropovody, tak máte protáhnutý třeba, nevím, 300 kilometrů jsou táhnutý pralesem. A rázem zjistíte, že někde vám to potrubí teče. A vy buď vyšlete někoho, kdo se bude prodírat tím pralesem a bude zjišťovat, jako v který části zrovna teče to potrubí, a nebo vezmete letadlo, nebo vezmete satelit nevezmete, ale nebo drona, nebo nic takového. A teďka nasnímkujete podal toho potrubí. A rázem vy vidíte na té spektrální křivce, vy vidíte, že ta oblast, kde ta ropa vytíká, ta kvalita té vegetace odpadá, nebo tam zmizí úplně, protože ta ropa tu vegetaci poměrně otráví a většinou tam otumírá, pokud ten průsak je fakt velký. My jsme to zkoušeli, my jsme měli vytipovaný nějaký lokality, kde ta ropa mohla prosakovat, ale buď to tam bylo vidět pouhým okem, že ta ropa tam prosakuje, což i v České republice takové věci, ale moc se o tom nemluví, protože to je asi poměrně protizákonný, když pořádně neuzavřete vrt.
ale tam, kde to bylo, tak tam jsme to viděli, ale právě na těch datech už jsme to neviděli. No, prostě nebychom schopni říct, hele, tahle spektrální křivka nám značí, že tady prosakuje ropa. Tak velký prusaky jsme neměli, ale běžně, když z toho vložně cáká ta ropa a podobně, tak na tom prales to docela poznáno, docela dost velkým okruhu. Takže k tomuhle se dá třeba použít. My jsme to v našich končinách nedokázali, ale je na to spousta zajímavých studií. A zemědělské plodiny, to už jsem říkal, že to se dá právě využít k tomu, aby se sledoval stav a vývoj těch zemědělských plodin. Třeba vím, že jedna česká firma ve spolupráci s náma a myslím s Karlovkou, tak připravují nějaký projekt, kdy se budou snažit detekovat, doufám, že o tom můžu mluvit, kdy se budou snažit ze satelitních dat, budou se snažit detekovat kvalitu těch rostlin, jestli trpí nějakým stresem a podobně. Což u nás nedá moc použít, ale pokud máte ještě nějakou větší plachtu, nebo pokud jste Andrej Babiš, tak jo, já se omlouvám, že tady do toho tak šiju. Ale vy máte nějakou velkou plachtu pole, tak rázem vám to může říct, hele, v téhle části chybí voda, v téhle části chybí živiny, v téhle části chybí tohle. A rázem můžete poměrně přesně hnojit díky tomu, že využijete nějaký otevřený data, nebo si zaplatíte nějaký data, který budou mít menší prostorové rozlišení a rázem uvidíte, že ne tenhle čtverec o ploše 50x50 metrů, ale rázem budete mít čtverec, který bude mít 5x5 metrů, což už je poměrně dobrý. A jo, a to je asi všechno. Pokud máte nějaké otázky, já nevím, jestli někdo tam na tom slajdu, případně tady je můj mail. A koukám, že se asi nikdo neptal. Tak děkuji za dotazy. Udělali jste mě radost. Jo, pokud máte někdy nějaké dotazy, tak se klidně ptejte. Pokud nemáte, tak tady asi předám. Jo, co mě... Ne, to není podstatná věc. Mnohem podstatnější věc je schopnost dělat hezký obrázky. O tom jsem mluvil. Prostě pokud máte skvělý zpracování dat, skvělou analýzu a neumíte to použít, tak to je úplně k ničemu. To nikdo nechce. Lidi nechcou škaredý věci. Sami, chcete mít škaredý věci? Nechcete. Ale právě nejen ty hezký obrázky, jo, právě ty hezký obrázky, to je ten problém. Vy můžete mít i nádhernou praktickou vizualizaci. Třeba s tím se setkal známej, který, nevím, jestli se potkali s pocitovýma mapama, no mapy bezpečnosti, nebo mapy bezpečí, teďka nevím, jak se map jmenuje, kdy lidi přispívají do té platformy a klikají tam, kde se cítí bezpečně, proč tam cítí bezpečně, kde se necítí bezpečně, proč tam necítí bezpečně. A on tohle udělal pro pár českých měst, ale základ byl v Olomouci. A já jsem ho potkal jednou a on byl strašně skleslej. On byl strašně skleslej. On jako, já jsem se ho ptal, čau Jirko, co se děje? Říká, teď jsem přišel z úřadu. Jako, je za tom půl roku práce, prostě sbíráme data, vymýšlíme to. Děláme ty analýzy, děláme ty vizualizace a pak přijdeš na úřad a řekneš, tady máte data zadarmo, jsou to dobrý data, jsou to spolehlivý data, jsou skvěle zpracovaný a oni vám řeknou, a nemohlo byste nám radši udělat tu hezkou mapu, co minula? Jako, a takhle, jako, ono to jako reálně funguje, že prostě přijdete na úřad, udělat tam něco skvělého, dát jim to zadarmo, ale oni to nechcou. Oni chcou tu hezkou mapu, kterou jste jim dodal minule, protože tahle se jim polila kafem nebo něco takového, jo, chcou pro kamarádku. Jo, takže i pro kamaráda. Jo, takže ještě další věc, co měl mít průměrný gisák, je, aby byl kreativní. Protože v tomhle oboru a celkově i u vás si myslím, že ta kreativita je základ, musíte vymýšlet pořád nové věci. Třeba já tady mám
věc s Prahou, kdy jsme měli jeden zápočet, který jsme měli ve škole, tak spočíval v tom, že přišel učitel a řekl, hele, Praha dva měsíce zpátky otevřela data. Vy si je vemte, udělíte si s nima, co chcete a za 2 hodiny přijdu a budu tady mít odevzdaný vaše dokumenty s tím, že vymyslete nějakou analýzu, co na těma data můžete udělat, odůvodněte mě proč a co z ní vyšlo. Takže jo, a ještě podmínka byla to, že do Prahy přišla stoletá voda. A, takže někteří lidi vymýšleli to, že přišla stoletá voda, tak právě který mosty byly zatopený, který byly průjezdný, nebo třeba který služebny, police, hasičů a podobně. Jak se k ním dalo dostat, nebo jak se oni k ním mohli dostat, který právě byly jako už totálně zaplavený vodou a který nebyly. A to, tohle někdo třeba, já osobně, já už jsem byl na konci docela v koncích a nevěděl jsem, co dělat. A tak jsem udělal analýzu, kdy jsem si vzal povrch terénu, dal jsem si tam, kde, v jaké úrovni bude ta stoletá voda a pak jsem hledal místo v Praze, kde bude nejlepší výhled na ty povodně. Pak jsem byl v koncích, ale prošlo mi to, byl jsem za to pochválený, že to je originální a jako můžete řešit, jak zachránit miliony lidí a nebo můžete najít místo, kde snad mi nejlíp koukat. Ta? Co? Co? Wow, to já si nepamatuju, popravdě Prahu vůbec neznám, a ale bylo to na kopci. A jo, a pak, jo, další věc, aby bylo univerzální. Člověk musí umět nějak sem zpracovat data, člověk musí umět ty data analyzovat a nakonec vizualizovat. Takže nejenom, že musí mít nějaký analytický myšlení, musí být i praktický a musí mít nějaký prostě cit pro ten design. A tohle musí mít z něčeho, ze všeho musí mít něco, ale musí mít ze všeho něco, ale z mýho pohledu ten člověk by měl být specializovaný na něco. Je super, že umíte od něčeho něco, ale nakonec zjistíte, že neumíte nic. Já třeba jsem vyšel ze školy a zjistil jsem, že umím něco z kartografie, umím něco z GISu, umím něco z informatiky, ale na závěr jako toho moc neumím. Což vám úplně neudělá radost, když hledáte práci. Ale třeba já jsem byl na škole dobrý v tom, že já jsem uměl sbírat data, věděl jsem nějaké metody, jak je sbírat a uměl jsem ty data analyzovat. V tom jsem dobrý. Jo, já si umím vymyslet tady s tímhle, ale můj obrovský problém je to, že neumím mluvit a neumím psát. Což je docela problém, když třeba píšete diplomku a podobně. Ale to vás potká. Takže my jsme měli třeba skupinku lidí, kdy já jsem řešil tu problematiku toho sběru a té analýzy dat a viděl jsem, že jsem v tom dobrý. A třeba kamarád v tom tak dobrý nebyl, tak jsem se s ním dal dohromady. Ale on uměl skvěle psát. On, kdyby chtěl, tak vám tím textem prodá vaši babičku a vy ho za to budete mít rádi. Jo, protože on fakt uměl skvěle psát. A další kamarád uměl skvěle mluvit. Takže my jsme se dali dohromady a dělali jsme spolu veškerý projekty poslední 2 roky na škole. Protože jsme viděli, že každý umí něco a tak z toho vycházeli skvělý projekty. Protože proč já bych se pachtil s nějakým psaním, když vím, že to psaní mně nejde, neumím ho. Ale někdo to umí líp. Jasně, já neříkám, že jste na to kašlali. Pořád se zlepšujte, jak já třeba v tom psaní. Já pořád se snažím něco psát, abych nebyl úplně levej a posílám to kamarádům na kontrolu, protože já to sám nepoznám, že tam mám chybu a podobně. Ale oni mi řeknou, hele, tohle je napred a asi už se s tím otravuju, ale mě to pomáhá a já jim za to koupím pivo třeba. Takže pořád se zlepšujte, ale za mě není dobrý být ve všem, se snaží být nejlepší. Podle mě je lepší být v jedné věci a v té být opravdu nejlepší. Prostě něco umět na 30% je napřed. Lepší je umět něco na 90% a ten zbytek jenom na 10%. To je můj pohled na věc a asi tak.
Mějte velký všeobecný přehled o různých věcech, o zvlášť vašem oboru nebo vašem okolí. Obrovský přehled, ale snažte se zaměřit na něco, co vás opravdu zajímá, co vás baví. Mě baví gysařina, mě baví informatika, momentálně už rok programuju, baví mě programování a baví mě, že pořád něco vymýšlím. Jo, takže v tom jsem asi dobrý a jsem rok v práci a pořád mě to děsně baví, protože dělám něco novýho. Takže asi tak, no. A jo, no. To je asi všechno.